Čau, čau lidi, vítám vás u prvního videa GTAčko. Moje jméno je Nejcejk, takže můžeme se pustit do hry. Takže kdybyste do popisku videa dám třeba jeden server, IPčko, takže si to můžete skopírovat a však hrát. Jmenuji se tam Assassin a jinak se jmenuje Cannabis a může mít hrát. No, promiňte, se blbne, takže si to zapne. Počkejte, takže čekejte, kam, ne, teď se baglo, jo, dobré, okej, Nejcejk, okej, teď třeba to spustí, ale bože, takže, co to je za kravinku, takže, co to je, už se to spustilo, omlouvám, budou i další vlogy, ale to teprve plánuju, to bude asi téměř 12. téměř to je zítra, takže zítra to, prosím, takže lomeno login. No, takhle vypadám, jo, lomeno. Máte hned ze začátku VIP úplně zadarmo, ale nevím teď do kolika ti to je dnů, ale je to celkem jako dlouho, ale nedívte se pak, že nemáte VIP. Já jsem vůbec nevěděl, jmenoval jsem se první, jak jsem se jmenoval? Já jsem se jmenoval, teď nevím, ale to je jedno. Takže já jsem si změnil jméno, bodyguard, jo a zase cože, že premium, takže napíšeme se tam, je to flas, pozdrav do videa. Sakra, promiňte, jsem se spletl. Jo, takže teleport. Teď vás pozdravil, to je můj bodyguard. Vybral si to sám. Now to nás. Dal. Ty jsi mi ho dal. To je blbec. Titul. Jsem takový kámen.
Jo, promiňte, že jsem teď nemluvil, ale nechápu, jak to udělal. To je jedno. Takže napíšeme premium. Napíšeme Crazy car, lomeno no dobře. Do prdele. Sorry, to jsem teď nechtěl říct, ale to je jedno. To lomeno. Oprava. Dobré. Bože, já jsem takovej bodyguarding. Do prdele. Ne. Pane bože, já se fakt pobleju. Nebo se poseru, já nevím. Opravy, no ty vole, to je fakt bomba, ty vole, do prdele, zase se mi to nedáří. Tak jedem. S bohem světe, teď asi umřu. Tak ne? Já budu lítat, Já budu umět lítat, já jsem úplně bouchač. Jedem. Jo, už letím. Už letím, už jsem ninjas asi. Do prdele, to byla bomba. To byla ale šlupka, dáme oprava. Teď máme zase 15 sekund. A za chvilku budeme hořet, no to je bomba, no tak teď jsem prdeli. Ne, nejsem, jupi, já letím. Sakra, ne. A do prdele. Ber. Čus, more. More, zastav. Ne, už nemusíš. Máš smůlu už. Už máš smůlu. Smůla. Nechtěl, tak si nechtěl. Skaty Mark. Nebo rovnou. Co chcem třeba? No, ale já si beru asi soukolí. No a bylo to trošku krátké video, ale už budu to vypínat. Zítra udělám další, takže asi se zdravím. Takže asi.